Však to znáte. Neznám. Kde se dalo, pan táto Přehor? Kde se dalo? O chlapce nemějte obavy, až opustí náš konvík, nepoznáte ho. Neptej se. Všimnou ze splínky. Však jsi takhle malinký. Už jedou! Nejedou! A díváš se? Dívám! Už jedou! Nejedou! Mlží! No to je dost, aby jsme to stihli. Chtěl jsem ti nechat pytle zlaťáků, aby se z toho mohl být živ bez lopotění. Všichni mě opustili jako krysy. Ale děta,